Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka z mapy Lost Hill Country na Farming Simulator 22. Máme tady další pracovní den a kluci už se chystají na pole. Bude se sázet řepa. Ne řepka, řepa. Jo. Sázet řepa. Cukrová řepa. Budeme válet, budeme hnojit. Prostě zase další jarní práce, takže si užijte videjko a příjemnou zábavu. Zbylo tam něco pro mě, nebo mám jít do vzduchu? Jestli chceš, tak si vem tady tu novou. A ty si vemeš jakou? Já jdu spinkat. A kádu to. Jakože parkuješ? Hm. A ty tak. Si bereš paťáčku, co? Já v pláji vemu, no. Jo. A jdu se jít, no. Tak asi Lor může vzít ten překladák. Tak to vemu já, překladák. OK. Na osivo, jo? Mm. Jo, jo, dobrý, tak já si vemu to hnojení, pojedu na to hnojení, na ten oves. Tak já ti můžu pomoct na to hnojení, nebo je to takové narychlo, že bys to tam jenom fouknul a vytečně bych ti bral práci, nebo? To je jedno, tak no, jestli chceš jet, můžu, no. Tak. Když teda Pavlík jde spinka, tak já musím taky něco dělat. V tom druhém bude tutové vápno, veď? Tak to tam nech vzadu vyložit. Jo, on je prázdnej, super. Je prázdnej výjimečně, ale to je divný. To teda koukám. No tady vylítli teda jak včely z úlu, jo. A může to jeden, Peťo? 35C. Jo. Takže na holé Ondra válel. Jo. Jo. Tak jo, tak počíme. Kolik to má a záběr? Ta nová sečka. Kačko, dobrou. 9. Dobrou, Kačko. Dobrou. Dobrou. Okej, Vojto, tady ještě taky nebo píšeš Kačkovi? Kačkovi já zase půjdu taky. Ráno vstávám, tak. Rybáři už vyjeli na svých loďkách. Jejich zahájení sezóny už bylo. Proto tady není Marťas, že jo? Protože je zahájení sezóny, tak se dívá. Tak je na rybách. Vyděsil nějaký osoba, která... Ten mi dal. Měl to dát na jedničku ten čas. Můžeš. Jo. Já bych ho možná nechal na půl cena. Na ty jedničce to pak rychle utíká. Peťo, ty pojedeš, odkud pojedeš na tu 35 teda? Je z hora? Jak z hora? Normálně? Aha. No, ale můžu ze zhora, no jakoby k Hopitimu doprava se dám a tam taky můžu najít ze zhora. Jo, tak no, já pro to tebou, ať začneme nebo stejně. Já jdu nahoru právě na tu 34. Já právě vidím to rozmetadlo v dálce, ne, říkám, ale tak jedeme tam nahoru a teď koukám na tu mapu, říkám, proč jedeme nahoru? Jo, ale já jezdím tady tudy.
tam dole je ten nájezd takový divný. To je jasný, pozdravit paní Hopitejovou, vej. Tak, tak. Tak a teď se ukáže, jestli Hopitej bude koukat na video. Co kdyby mávla z okna, že jo, a pozvala nás na kávu a na buchtu a tak kašlu na nějaký setí, na hnojení, že jo, a nejdi pěkně kafičko. Pavlíku, nemohu jsi mu to domluvit. Můžu. Nezapomeň říct před čvárou, minule jel kolem Peťa a říkal, že si na něj mávala z okna a mávala si ho na kafičko. Přemýšlím, co takhle název videa, kam jezdí Pétě po práci na kafíčko. Škoda, že je to moc dlouhý. Dej. Čau, Jiro. To dneska jak maká, veď? Ty už zopotkal. Já už, taky. Já ho taky potkal dvakrát. Já dneska nějaký moc akční. Teda to, možná lidi dostanou ty balíčky včas jednou. Ojto, ty jsi to teda dokrmil? Já mám všechno dokrmený už jak dávno. Jo, jenže kluci říkali, že přetáčel ráno, víš, tak... Jo, tady byl Vojta. Oh. Já jsem tu hodinu a 20 minut. No to já jsem viděl, že jste hráli už, když my jsme byli na 19. Já myslel, že se přetáčelo teď těsně, že... To bylo no, těsně teď. No, to bylo, se dokrmilo. Ale to už je taky půl hodina, veď? To je 50 minut. Že to potvora normálně nechtěla jet vůbec s tím rozmetadlem do toho kopečka tady. Mhm. To je docela pěkný kopeček tam. A my asi nemáme žádné, veď, transportní vůz na hnojivo. No, na hnojivo ne, ale ono to vyjde. My jsme tady dva, to nám bude stačit. Je tady už, nebo? Ne. Ještě o jednu. Tak a pomezi hezky do zádu. Tak, teď teda... Tímhle kolečko dolů, jo. Tímhle kolečko pustíme nahon a můžeme frčákovat. Jo. No vidíš, ten já nemám ještě ani zapojený. Teď na to koukám. Tady prázdné. A jako u toho rozmetadla ten náhon je docela jako zásadní věc. No. Asi bych na to přišel hodně rychle, že ho nemám. Jak budeme jezdit, abychom se neto? Budeš jezdit tam levý strany a budeme se, pojedeme směrem do středu? Třeba. Tak ty si teďka tady začni už dolů podle toho a já to objedu tu souráť a pak se někde přitám. Jo? Tak tam. Ty tady kličku odstavit. Ono to moc nepřidával zatím, no, ale jsme to dorovnáme, aby to bylo tak, jak to má být. Už se sype. Paráda. Takže tu mějte a jdu čoky. Čau, čau. Ahoj, to. Ahoj. Čau. Ani nevím, jestli jsem si tam někde neměl zapnout ten automat nebo něco. Ne, to je na auto. To vidíš, když by si zdal nápovědu, tak vidíš ten grafík a tam dole pod tím je napsáno auto. Jo, auto je tam, no. No. Dobrý, já bych to tady zbytečně nesypal po zemi.
Mhm. Ale máš pravdu, že mi zatím utekly jen 2%, tak snad. No, ale to... O, to dává takovou nějakou... Ale hnojivo nedávám, viď? Jenom to umej se tady, nebo u tohohle, to se jenom... Ne, dělá... Nedávejte hnojivo, ne. To se dělá až pak. Jasný. Tak. Jo, vidíš, tak tady mi to dokonce ani nehnojí v tomhle místě. Jo, tak no, jsou místa, kde to nepotřebuje přidat, no. Ty brďo, ale ono to pak přestane dělat i tu texturu, tak jak chceš potom poznat, kde už si jel, když na zemi nebudeš mít tu texturu. Bude. Já teď jsi tam na druhé straně, už tě vidím. Že bych nějak fičil, s tím se taky nedá říct. Ale jen kolik to jde. Jdu 5, no. Do kopce. To není moc. No to do kopce, no. Do kopce, no. Tak z kopce zase pereš rychle, hejt. No, ale teď se to rozjede, hele, tady na tom. Čiru 10. No, dobře. 8, no. No a zase ten záběr je prostě to, to je to dobrý. Vyjedete co? Jo, tam je nahoru, už vás vidím. Dáváte teda, teda tu jedinou, tu jednu máme, jo, tuhle tu cíčku velkou, takže jsi tam sám. Je to, je to ten obrázek tý bílý s tím zeleným tím chvostem. Ano. Tak je bavlna. Jo. Bavlnu dávat nebudu, protože bych ji musel potom sklízet a na to se... Aby si... Nebudu tady dělat žádnýho toho, vole. Opálenýho, vole. A když tady vlastně Honzu ne, tady byl Honza dřív než Káčko. Káčko ještě nezbyl do bavlnu. Kde ono to docela přibývá. Tohle pole bude teda hotový, jo? To je osetý, zaválený, pohnojený a to je finito. Ano. Pak ještě zkontrolujeme, až to bude v nějaké fázi toho růstu. Až se to nahrává, no ty jo. Víš, tak jestli třeba to nebude chtít jakoby ještě další dávku hnojiva, až to bude zelený, až to trošku povyskočí. Ale to se pak podíváme na to i čas. Jinak to jede 13, no. No, tak to je normální rychlost, jo, taková pracovní. Jo, tak to je právě, to je v pohodě. No. Jsi čekal něco, jakože to neutáhne, že půjdeš 7-8, jo? No, tak do kopce jel 5 zase, jako to. No. Já jsem normálně teď byl mystifikovaný, že tady před náma je ten pahorek s těma stromama, jak jste káceli přes zimu. Už jsem si úplně že jste to chtěli znovu obsadit a že už ty stromy vyrostly. Ale taky by se mohli to co máme vykácený, zasadit stromy. Ať rostou. Ať se nám tam zase už tvoří nový lesík, že on taky nebude hned. Pět sezon, ne? No, snad ne. Se ani nedožiju tak dlouho. My jsme se mohli zaměřit příště. Než nám to skočí do toho, aby jsme mohli sejít ty sojový boby a kukuřici či rod, tak by jsme mohli využít, že by jsme vysázeli nějaký stromy.
Já přesně kdo to bude chtít dělat. To sázení těch stromů? No, či je to denní chléb? Káčka? To je jako kdybych chtěl, aby tady někdo vybagroval díru, tak kdo by to asi tak dělal? Paťáček? Hele, jestli za něj zapojíš elektriku, tak lidi. Já jsem si teďko oprášil, ty vole. To, výuční list, ty vole, jak jsem si teďko tam dělal vodu, odpad a všechno. No, víš, není na to to uměl, víš? Že jsi elektrikář a jsi vyučený instalatér? Jo, instalatér topenář. To si děláš strandu. Ne, když už jsem to říkal, tady mi tak to je ale super, že máš vlastně, to jsi multifunkční. To by si mohl jít dodělávat normálně ty základní holý stavby. No, elektrikář nejsem právě, to dělám jenom jakože... Tak ale musíš o tom taky něco vědět, ne? No tak nějakou 50 tak... máš, ne? Jo, tak něco takového máme, no. Teď hlavně by to z nás nejradši udělali, že jo, jak teďko právě furt říkají o tom, že asi teda budou snižovat stavy a tohle, tak nám nabízeli, že bychom chodili rok do školy, že jo, protože potřebují montéry, že jo, nebo sazování elektroměrů. Takže takový ten rekvalifikační kurz nějaký asi, no, na rok nebo něco, nevím. Tak uvidím. Zase jsou tady dobrý prachy, no, tak bych možná do toho šel. No, otázka je, jestli jako montérové by ti ty prachy nechali. No, tam oni mají ještě víc, než máme, jo. A ty máš teda na starost fakt jenom klasický vodečet? Mhm. No, tak to se úplně přetrhneš. Ty vole, my jsme dva na okrese tady, ty vole. No, jakože se najezdíš to, když to volítáš, ale já myslím, jak, že... Ty vole. Já myslím, že jako něco zapojíš nebo něco. Ne, já si jenom kontroluju. Já vlastně dávám na můj poput vlastně vznikají pracovní příkazy pro montéry, že jo, blomby, co chybějí, nebo jsou jiný jističe, než tam mají být a takový, že. Říkal děda teďko, že jim přišli od Eonu a namontovali už jim ten na ty dálkový odběry. Že už tam nemusí nikdo jezdit, že už jim to odečítají normálně z centrály. No je ten, jsem chtěl říct vodoměr, ty vole. No, elektromě. Tam už není bo, asi takový to kolečko, ne? Co se tam točilo vždycky. Já mi ten traktor nějak ujíždí půl do strany, já vždycky jedu a najednou bude zjistím, že je vynechávám. Mohlo by to jít. To jsou zase. Jak dlouho to děláš, tuhle práce? Ty jo, asi 15 třeba let. No. Fakt jo, takhle, aha. Tak no, já jsem se chtěl zeptat, kolik jsi za svoji kariéru jakoby načapal černých odběrů, ale to za 15 let asi bude velký číslo. Jenom 3? No tak to dobrý, to je poctivý stát. Vloženě, jakože... Dobře, a kolik jsi jich jakože, řekněme... Musel, jo, dobře, kolik jsi jich musel hlásit? No ty 3 jsem hlásil, no. Tam se totiž tam bízí, že taková ta věta, no hejte se, jestli s tím něco neuděláme, tak já to budu muset hlásit. Jede, tyhle, to nejde zastavit, ten traktor. Jo, dobrý, díky. Mně se líbí, jak oni v podstatě dneska už umějí jakoby najít třeba pěstírnu konopí. Protože prostě většinou je to černý odběr a je to úplně brutální odběr najednou, že jo, takže... No právě no, protože tam... Protože ty lampy a tohle, co k tomu potřebuju, tak to prostě má velký odběr, no, to je prostě... Takže si prostě podívej na počet a řeknou, hele, myslíš, že tamhle v Mníšku pod Brdy vyrostl ten stadion zimní? Já vlastně nevím o tom, no tak to bude pěstírna. Hlavně si vedou ty statistiky a je kolikrát divný, že jo, že to jsou opuštěný místa, kde doteďka žádný odběr pomalu nebyl.
A najednou to vyskočí. No, protože to je třeba nějaký bejvalej, vole, já nevím, slepičárna, nebo prasečák, nebo něco, že jo. Někde tamhle, vole, v kopřivách, že jo, který je teďko nefunkční. Tváří se to, že se tam nic jakoby netožil a najednou, vole, po 20 letech, vole, tam najednou je odběr jak hovado, že jo. No, oni jsou pitomí ty lidi, že jo, jako se to zle dělají, no, si to neuvědomují vůbec, že. Ale ty takhle můžeš jako normálně třeba nahlásit, řekněme, třeba chalupu, kterou víš, že nebudeš používat jako delší dobu, tak ji můžeš třeba nahlásit jako, že odpojíš to odběrné místo, nebo furt musíš třeba 5 let platit za to připojení za to? Ty si můžeš nahlásit, že budeš platit ten udržovací nějaký proud, nebo jak tomu říkají. Platíš vlastně za elektroměr, za pronájem. Takže když by si z toho nechal odpojit, dobře, tak ten elektroměr vlastně problém, jejich, no. Že jo, ty platíš za ten pronájem, že jo, taky to je první, co ti odstřihnou, když neplatíš, že tak si vemou ten svůj elektroměr. Kdyby si to jako úplně, že jako nechal odpojit, tak zase pak zaplatíš zase za novou přípojku, což je jako docela dost peněz, no. Jako za nový připojení. Takže to lidi dělají takhle třeba, no, že tam třeba, když vědí, že třeba tam teď nebudou 5 let jezdit nebo něco, no, tak nahlásí, že jakoby, že chtějí ten udržovací jenom. Ale mají to kurvy docela drahý, no. Ono je to stojí hlavně to, že tam musí vyslat z toho, jak ty říkáš, montéra, že jo, který to tam prostě připojí. A je s tím určitě i administrativa nějaká spojená, že jo, zase to zanést do systému a všechno. A vy jste se mohli pak domluvit, ale že jo, kdyby jsi si udělal tu rekvalifikaci, byl bys ten montér, tak Peťa by vždycky někam vyjel, v uvozovkách omylem by překop kabel. Počkej, tak to by šel na živnost, ale tím pádem. A to by si, no jasně, a to by si přijel, vej. Ale to bych jako šel na živnost, ale. Jo. Bych jim nadechal, že jo. Chceš pojištěný, Peťo, ne? No, vyprávěl mi to Ládík, no. To je elektrikář, že u Prečka. Teď už sedí v kanclu, dělá dispečera. Ale v podstatě dřív jezdil právě, jak ty říkáš, zapojoval ty hodiny a tohle, že jo, všechno. Takže kolikrát taky říkal, že si to právě, proto jsem teda ten joke jako použil, že říkal, že se to stalo, že byli v SAPě a něco tam měli, jakoby nějakou novou, jak se to jmenuje, ne elektrorozvaděč a takový to větší. Trafostanice, jo, pro SAPu, že dělali novou trafostanici, no a právě bagrista to tam omylem překop a prej přijel nějaký ťamal, říkal, ale tohoši, to je hrozný průser, to se musí hlásit a tohleto, a přijel ťamán, odevřel velký černý kufřík. Rozdal držhubný a řekl, jak to zaříďte, vymyslete, večer to musí být připojit. Protože tam všichni měli ty mrazáky a to, že jo, říká, že to bylo hodně kluse. Až tady ještě něco, že ti mám pomoct, anebo? Ale jednou se otočím, půjdu zpátky a můžu na to. Jak to jmenuje, ne? Na středisko. No, tak já jdu tady za tebou, tak to dorovnám a pojedem, no. Jo, ty jdeš za mnou ze spoda, no tak to jo, jo, já jsem viděl, že nějaký klínek tam je, tak jsem myslel, že toho tady máš víc, no, ale... No, vypadá, že budou dva ty klínky, tady se to docela rozšiřuje. Nevadí, to dorovnáme. Že to tady strakatý, jak... Ale měl si teda pravdu, no, já mám 87%, takže úplně v pohodě. No, to přihnojování jako nebere moc, no. A tak stejně teď vápno nebem potřebovat, že jo, v této době, takže to klidně může zůstat hnojivou v obou. Jo, může. No tak zase další pole, který zasejou kuci, že jo, tak budeme přihnojovat, takže to necháme. No, koukám, že po Paťáčkovi dneska nehrozí, že bychom zase za toho zasejvali. No, zítra zasejvali, ponojovali. To má jednu obětí. No,
Tak když jsi to všichni šli spát, vole. Víš, tak teď ještě budete vzpomínat na ty oranžový kybliky, jak byly dobrý, ale. A ty už jsou prodaný teda, jo? Že by mu někdo mohl pomoct, už nemůže. Proč jsi byli tak rychlí? Proč jsi byli tak rychlí? Byli takovou hrozové. Pak je nebotáhle. A to jde rychle, to má záběr jako to. A oni se hlavně hrozně blbě plnili ty kyblíky. Ty si pamatuju, že tam byl ten trigger a pest. No, jsou to nějaký fleky, no, takový dalmatýnek, to je. To nevadí. Jo, a tady už je to na ně moc úzký, tak tady on už nehnojí, jasně, chápu. No, to už potom veme jako, že je to finý to. Zavřené. Hotové. Peťo, stůj. A ten vozík s tím hnojivem nemusím mít, ne? Když je v něm to hnojivo, abych to nenamočil. Aha, to jsou zase výmluvy tohle. To snad není možný. To se taky meje. Jo. To je mě slyšel Káčko. Ten normálně chodí, ten chodí po mně, když za parku a chodí jo, a má no. Takovou tu tušku, jak ti kontrolují v bazaru ten lák, víš? Hlavně má takovou tu tyč s tím zrcátkem, vole, takhle. Jo, jo, koukaj, koukaj, no, chodí s bílou rukavicí, jo. Tomu je zde oteče. A já kolikrát třeba taky zaparkuju a už teď už stojím, že jdu od toho a říkám, ježiš, já jsem to neumyl. A teď říkám, je tady Káčko, musím, tak se na to zapřáhnu zpátky a jdu. Protože je mi jasný, že by mě natřel, že? Ale jsem se měl, že jestli tu vůbec budeme vozit až dolů. Když víme, necháme že další pole sebe hnojí to 34. Necháme to u Hopitýho, tady je jo. Taky myčka a servis. Je takhle, aha, tam je jaký myčka. Takhle. No. Jo, už jsi se těšil, že to nevíš muset najít, ale tak to ne. To. Tady máme fungelnovýho karchra od zipace. Mhm. Oni ho furt zlobili, viď? Vapka. No, díky, vapku, máme tady vapku. Vapka, co to je teda ještě není vapka? Kerche. Je to kerche. No. Víš, že to je vapka? To se není vapka, vapka, ty jsi... Vapka, Vap je konkurenční značka tlakových míček. Právě, no, toho karšu. Ale všemu se tomu říkal vždycky vapka. No. To je tak zažitý, jakože to... To je také zažitý, ale... Ale tady to nejde ani opravit, pojď se, jak to mám hezky. Jo. Tak všechno nepoškozený, že tam není ani servis na tom. Ani se nic nerozbil, jo, to je divný. Mohly by tady být dvě, veď?
Nebo dvě pistole, že by měla. Jo. No jo, tak já už si to vrátím, no. Takže to někde couvnul, kdyby pršelo, tam to, to neprší, víš. Koupit ještě jedno tohle Cleveranda teda, aby se jezdilo ve dvou aspoň. Jo, teď jo, ale tak důležitý, že jsi to vyzkoušel, že jo? To je takový průkopník. Jo, jde to dobře, teď je vlastně jezdím i do kopce a jelo to 10 i... Ono jo, to tak to je dobrý. Rozjelo docela. Ale důležitý je, že to umí sázet bavlnu. Jo. A čas nějakou tu střechu nebo máme smolíka? No. Souvnem tady to, ještě do dílny, no. Tady, hele, tady jsou přístřečky, pojď. Tady jsou dva krásné. Jo, jo. No, zase tady nechtěl tady to uprasat, bude smrdět, bylo nám smrdět traktory. To načichne. To načichne jak to prasa. Takhle traktor tady nenechám, já tam zaparkuju jenom tohle. Jo, takhle. Jo, tak to mi nedošlo. Můžu koupit si dva voňavý stromečky zase. No. No, tak nechat tady traktor u Vojty, to je taky není dobrý nápad, to je fakt. To mi okamžitě rozmontoval všechno. Jo. Nafta vyčorovaná. No to... Gumy přehozený, to ale to by tam dal ty světý, co mají oni. Tím jsem měl začít, no. Nafta, prd. Jasný. Zapsat tohle, kolik tam máš. Jo, počkej, tady se dá i tankovat. Dá. Mně se líbilo, tady. Jak dávali tu fotku, ne, Honza? Ty liasky, ne? A ten komentář, ježiš, s tím by se kradlo. Co hned nemyslí, vy? Taheček tam dával to, Honza Kořín, tu fotku. Tak jo, přátelé, máme za sebou další úspěšný pracovní den, Paťáček, která ještě ne. Ale my s Peťou... Ne, to má... A není tady Ondra, spát, já bych mohl odejít, že? Ondra tady není, odejít, že? Dneska jsme teda pro změnu hnojili s Peťou. A my děkujeme teda za skvídnutí, tady jsem našel ten skadíkův řetízek zrovna. My děkujeme za skvídnutí a u dalšího videjka nebo příště s náma na streamu se budeme těšit zase na viděnou. Ahoj. Čau. Čau.